Čest a sláva všem marveláckým fanouškům a fanouškům mých videí. Já vás vítám u dalšího z nich. Tentokrát, jak vidíte a jak už jste poznali samozřejmě podle pozdravu, tak se budeme věnovat Marvelu. O čem dneska tak zhruba budeme mluvit? Mám tady několik figurek, ale tady mám časopis k jedný z nich. Ostatní tři jsou bez časopisu, takže to dneska bude takový trošku zvláštní. No a taky si povíme něco o tomhle super projektu. Trošku jsem si to tady zase přizpůsobil do Marvel prostředí. Tamhle jsem kromě Marvel pořadačů na časopisy vystavil i poslední figurku, jenom tak jako pro připomenutí, protože tahle kolekce legendárních figurek Marvel už skončila. Takže aspoň pro připomenutí jsem tam vystavil Valkyrii, tedy poslední číslo 70. Pokud ty figurky chcete vidět detailnějc, tak samozřejmě je najdete v mých videích, na které vám dám odkaz do popisku a na které si můžete kliknout i tady v těch přiložených kartičkách. Myslím, že je to vždycky jako takhle vlevo nahoře. Nebudem to zdržovat, jdeme na to! Jak jsem slíbil, začnu Iron Manem. Iron Man je ikonická postava pro Marvel, a to z toho důvodu, že v roce 2008, když vyšel film Iron Man, tak vlastně studio Marvel bylo na pokraji krachu, řekněme. No a právě film Iron Man vystřelil tohle studio do úplně neskutečných výšin, až někam do vesmíru prostě, filmovýho vesmíru vlastně, jo. Dneska zabrousíme i do jiné části Marvelu, ale o tom až za chvíli. Tohle je kolekce od D'Agostini a je to vlastně model, který si sami můžete prostě seskládat. Není to vůbec nic lehkýho a proto se přiznám, že já sám to neskládám. Skládá to moje přítelkyně, Nikča, která je prostě o dost zručnější než já. A jak vidíte, udělala to skvěle, protože svítí. A nesvítí jenom hlava. Hlava totiž bylo první číslo, to stálo asi 49 nebo 69 korun, prostě takový to jakoby lákadlo. Já jsem bohužel ale neodolal, nebo možná bohu dík, protože když jsem si otevřel tenhle letáček a viděl, jak celý ten Iron Man bude vypadat, ještě na podstavci. Pozor, abyste ten podstavec získali, tak musíte mít prémium předplatný, což znamená, že s každou objednávkou platíte o 30 korun navíc. Nevadí, no. Pak mě samozřejmě zlákali i ty dárky k předplatnému, jo. Už mi přišlo i tričko, sakra, jsem si ho mohl vzít dneska na sebe. Pak čekám tuhletu powerbanku. Plakáty, které byly s první zásilkou, už jsem dostal samozřejmě taky, nicméně ty nestojí za ukázku. Nejsou to plakáty jako takový. Pořadač, ten vidíte, ten tady mám. No a ještě čekám Bluetooth repráček, který je jenom specialita, pokud zaplatíte tu objednávku kartou. Ten přijde až s 15. zásilkou, takže na to je ještě čas. Když jsem mluvil o těch plakátech, tyhle ty teda za moc nestojí. Ale tenhle, ten je naprosto geniální, úplně neuvěřitelný. Já si vždycky říkám, když mám tyhle plakáty, že až jednou budu mít barák vlastní z garáží, tak garáž bude totálně prostě plná těch plakátů. V jednom z prvních čísel byla taky noha. Ovšem pozor, ta noha taky svítí. Až přijdu na to, jak ji rozsvítit. Jo. To jsou ty trysky, jako víš. A teď už skládáme, nebo respektive Nikča složila celou ruku, jo. Takhle vypadá divně, jo, ale to se všechno potom utáhne, všechny ty šroubky, aby prsty držely tak, jak mají, jo, prostě, a aby to svítilo přesně tak, jak má. No takže takhle my si hrajeme. Ovšem, tahle hračka, která je mimochodem celokovová a, jak vidíte, pohyblivá, prostě je to super, ale vyjde to zhruba na 33 000. Iron Zmrda jsem vrátil na jeho původní pozici a pojďme se podívat na tyhle ty malé figurky. Začnu touhle, ke který mám i časopis. A jak jsme zvyklí, začnu časopisem. Já vy už vidíte, možná to nevidíte, nebo to vidíte, je to Doctor Doom. Doctor Doom byla jedna z mých nejvíc chtěných figurek, jakmile tahle kolekce začala. Furt jsem doufal, že jak postupně odhalovali a do těch 70. čísla, tak jsem čekal, že tam ten Doom bude. nebyl. No tak jsem prostě zajel na eBay a tam jsem ho dohromady asi za 600 i s poštovným prostě pořídil. Jediná z figurek má žlutý plást normálně. Neuvěřitelný, nebo možná zlatý spíš, protože je to jako zlatá figurka, víš. Právě vidíte v detailu doktora Dooma, nebo respektive Viktora von Dooma. Doom byl vědec, genius a co znáte asi jenom z komiksů, tak vládce fiktivní země Latvérie. Jeho matka byla čarodějnice, respektive cikánská čarodějnice, a po ní zdědil své magické schopnosti. Ano, Doom má magické schopnosti. Třeba teleport, dokonce uměl cestovat časem, kde se naučil další druhy magie. Ovládá taky voodoo a transferenci mysli, což znamená, že svou mysl dokáže přenést do jiného těla. Tuto schopnost však využívá jenom minimálně. K jeho největším činům asi patří to, že vytvořil armádu Doombotů, což jsou jeho přesné kopie, a utkal se s fantastickou čtyřkou. Což nás odkazuje na další figurku. Bude zakladatel fantastický čtyřky, logicky, Mr. Fantastic. Reed Richards, což je jeho pravý jméno, je matematik, fyzik, dřív než bojuje, tak vždycky vyjednává, což patří k jeho nejušlechtilejším vlastnostem, řekneme. Jeho schopnost je pružnost, kůže je nepropustná a dokáže zachytit výbuch, tím, že se jakoby nafoukne a chytí ten výbuch, anebo odrazit třeba raketu. Mr. Fantastic je dokonalá figurka a mně se strašně líbí. Přiznám se, proč k ní není časopis, protože tahle figurka není z eBaye. Stejně tak jako další dvě, které ještě uvidíte, jsou z antikvariátu v Brně, tam jsem je našel za hodně dobrý ceny, a tak jsem si řekl, že si je prostě pořídím. Jo, i když k nim ten časopis není, ale jsou celkový, což je úplně super, takže jsou pevný a umím si představit, že bejt to vyrobený v Česku, tak tahle ruka mi přijde zlomená. Já třeba si, jak víte, všechny uchovávám v těch krabičkách. Tak si je i vystavuju a celkem to jde, celkem ta polička nevypadá špatně. Postava, kterou já osobně znám právě z téhle hry, je The Leader, jakoby šéf. Když se budu odvíjet od té hry, tak Leader, respektive George Tarleton, je vedoucí organizace AIM, což je Advanced Media Mechanics. Ano, mám tady taháček. Vytváří vlastně, vynalézá spoustu jako robotů a tak a jakoby jo, vznik je stejný. Je vystavený obrovskému záření, který prostě náhodou přežije. No a potom se mu jakoby mozkový buňky tak zvětšujou, že jako postupně mu ta hlava naroste do takových rozměrů, konkrétně v té hře, že se z ní stane modok, což je tohle. To je pro vás možná daleko jako známější postava, protože byl, myslím, naznačený už i v Kapitánovi Amerikovi, nicméně tam to byl doktor Zola. Zkrátka, jak vidíte, všechno je to propojený a to je právě ta druhá část Marvel vesmíru, o kterém si teď něco povíme. V téhle hře totiž hrajete hlavně za Kamalu Khan, což je Mrs. Marvel, no ale pak jsou tam samozřejmě i tyhle ty hratelné postavy, jako je Thor, Hulk, Iron Man, Kapitán Amerika, Black Widow a teď dokonce, já už jsem to teda dlouho nehrál, tak nevím, jestli je tam ještě něco nového, ale byla tam i Kate Bishop, což je podle komiksového univerza dcera Hokaje. No a pomocí těchto postav bojujete proti té zlý organizaci AIM. Tahle organizace v čele právě s Tarletonem, neboli Lídrem, neboli Modokem, jehož figurka se mi hrozně líbí, tak tahle organizace chce zničit všechny superhrdiny a takzvaný nelidi, což jsou budoucí superhrdinové, řekněme. Takže vidíte, že se jedná prostě o několik různých postav v jedné figurce. Poslední figurka, kterou jsem z antikvariátu koupil a rovněž poslední, kterou si dneska ukážeme, je Mephisto. Mephisto je vlastně démon pekla, něco jako ďábel. Mephisto je sběratel duší, pokud chcete vědět, tak se třeba pokoušel o získání duše Thora anebo velmi mocného Silver Surfera. No a pro ty z vás, kdo si ho chtějí přiblížit v filmové podobě, tak vás odkážu na Ghost Ridera. V Ghost Riderovi totiž Mephisto vystupuje jako hlavní záporná postava. Já myslím, že co jsme potřebovali, to jsme probrali. Děkuji vám, že jste to dokoukali až sem. Dejte samozřejmě odběr, protože to je základ úplně všeho. Pak mi do komentáře napište, co byste třeba o Marvelu rádi věděli, nebo co byste rádi viděli v mých videích. Budu strašně rád, když dáte like. Mějte se pěkně. Čaues. Čest a sláva všem marveláckým fanouškům.